Aisyasha. Rasmi kamu di Atambua. Atau Madura, Princess Madura. Atau Madura. Ini ya, Puma, Uji, Cukup, ya, Miss Jihan. So, itu, Medvide, Rasmi, Medvide. Princess, Natale, Rasmi, Pani, Pani, Aisyasha, Princess, Madura. Indian, Rasna, Pera, Bajna. A tady je princeznička na bále. A tohle je čarodějnice. A tohle je taky nějaká asi čarodějnice. A máme tady malinkého krásného. A nevidím hasiče, potlesk. Tak to jsou masky. A tady je krásná kočička s ouškama. Ano, pomalu děti, pomalu. Ještě zpátky, tak může. A tady máme další masky. To jsou nějaké modelky. A tohle je paní královna. Ne. A princezna. A peruška. A kovboj. No to je krásný. A pomalinku pojďte, ať si vás pojmeneme. Já se bojím. Tohle je nějaký ninja, že? A máme na motýlka krásné čpitivého Spidermana, ten uleze všude možně. A potom tady je čertí a má rohy. A vodníček, ten má krásný klobouk. Krásné masky. Brekete, a další krásná motýlková princeznička. Točí se ti sukínka? Ukaž, jak se točí. Točí se ti teda to je krásné. A pak tady máme další. Vidím ještě jednoho vojáka. A nebo co seš? Teda ale pěkně maskovaný. Výborně. A další Indián. A Indián má úplně všechno, co má správný Indián mít. I čelenku. A tady máme sloní holčičku. No, a potom tady máme, Teresku, co to je? Motýlek. A žabičky jdou zase. Tak hodem žabky. Ty žaby jsou perfektní. A námořníka tady máme. Přímo od moře. Z Bulharska. To je krásné tričko. Teda a všechny masky si můžou jít pro odměnu. Kdo má masku, dostane odměnu. Ano, ty to? Pojďte. Kdo je maska, dostane odměnu.